Neřízená střela, vždycky objeví se, a jak bys nevěděla, že to nechci více, bejváš přesvědčená. Ahoj, my jsme kapela Duhaj a dneska jsme se účastnili tady skutečně lidi, bylo to úplně boží. Děkujeme fanoušku. Bubeníček Lukáš Kurej, kytarista Michal Dvořák, naše basička Radek Štochl, a moje maličkost, Saša Gamklovice, zpěváček, ahoj. Co takhle říct, máme na to minutu, nevím, zítra budeme odpočívat, včera byla bujará oslava mých 50, takže dneska to podle toho vypadá, podívejte se, kluci, no ne, ještě asi něco bude mít. Zítra odpočineme, v úterý jdeme nahrávat dvě nové písně, nový single. Slyšeli jste, je tady dneska Neřízená střela a Obyčejný člověk, takže brzo to půjde do světa. Těšíme se, až vás opět někde uvidíme a vy nás uvidíte. Duhaj, kluci, duhaj! Duhaj, hoči, duhaj!